Takže čus a ček, já vás vítám u dalšího videa. No a dneska vám řeknu, proč jsem tak dlouho, dlouho, dlouho dobu nenatáčela žádné video. Bylo to z toho důvodu, že jsem neměla v tu chvíli čas. No dobře, měla, že jo, A proto ale... je ty na to. No, tak. Ale jako samotnou mě to moc nebaví a proto tu mám kámošky, Janu, Ahoj. tu mě přespávají, A se mohli jste to, jestli nevyspím. jste neviděli, jakože tu doli skrt, tak, nebo doli sukně, nevím, co jsme tam dali. Doli sukně Doli sukně, a ještě potom kamkán, tak který se se moc ne... koukněte nejdřív na doli sukně a potom na kamkán, protože to k tomu jakoby patří, ale je to jedno, jak to řeknete, v jakém pořadí. No a tak ono to neříkám, že Ježíš Maria. No a tak vlastně, no, není to všechno pro video. Já jsem v tu chvíli neměla moc času a jakoby mě to nebaví, když jsem sama a moc ke mně holky teď jako nechodí. A když už, tak si to chceme nějak užít a ne jenom natačet, hned pořád video. No tak, teď jsme to trochu přehnali už. Jo, To protože nás už, to baví a jsme teď jako je to jo. třetí video, co už za dnešek děláme. Ale taky my jsme přišli. Teď už je nejmín 9, asi tak, já nevím. Je to super. A zatím jsme v pohodě, no. Nejsme opilí, Většinou. což je vítězství. Ne, my jsme jako nějak jako dneska nějak mega super happy. Ne, tak. Byli jsme na oslavě mýho kámoše, že I jo? mýho. Našeho No. spolužáka, I aby to tamhle, bylo no, jasné. tak. Ona, bohužel ne. Ale to nevadí. Já jo, ale Já kačka. taky. Bohužel. Ale to nevadí, protože jsme se stejně setkali. A máme všichni tyto souty, Dole sukně. které jste mohli už vidět v jednom videu. Musíte se, když se kouknete na videjko, tam, někde, jinde, ne, jakoby jinde tam někde v prčicích, jako někde na zahradě, tak když kouknu, tak ukazuju někam, no, tak on na dveře na zahradu. Ne, tak na zahradě to Houbičko. nebudeš pryč. Ty, jak to jsi... Tak jo. No a teď vám řeknu, proč. No tak, nic moc zajímavého se nedělo. A vlastně, no tak, já jsem normální člověk, ne? No tak, Jsem to už ne, tak víc. normální, když se to tak vezme. No to je jedno. Tak jo, to bude asi pro tohle video A všechno, kdybyste ne? se něco chtěli zeptat, a jako k tomuhle videu, Tak napište to dolů napište do popisku videa, buď dejte do komentáře. like A tady. a pokud mě nemáte odebranou, nebo spíš Nás, aby nás, to no bylo tak jinak. ne nás úplně, že jo, tak si nás odeberte a já se s vámi loučím. Čusá! Ahoj!